Já vás zdravím, vážení a milí. Zveme vás na hlubinnou terapii do Bratislavy, která se bude konat 2.4. ulice Drieňová 40. A samozřejmě podrobnosti najdete na našich webových stránkách Lépe vědět než věřit, které jsou zobrazené na videu. A jakým způsobem budeme pracovat v Bratislavě na této hlubinné terapii? V prvé řadě zaměříme se na mineralizování buněk a energetický systém, protože dnes jsou lidé oslabeni energetickým systémem a když není silný energetický systém, tak všechno v těle je slabé a potom začnou převažovat různé patogeny nebo nemoci. A takže vysvětlíme si podrobně potom na semináři, jak probíhá tato mineralizace buněk. A bude to vše vedeno pod ochranou mých předků, takže nemusí mít nikdo žádnou obavu, že by tam vstoupila nějaká temná nebo silná, nebo nějaká těžká energie zvnějšku nebo nějaké napadení, protože máme tam ochranu Alexe a moji prababičku Alton Belly, která s váma bude vlastně pracovat prostřednictvím mnou. A to bude jako ta první fáze a druhá fáze, na ta druhá hlubinná terapie bude, kdy se budeme propojovat s bílými bohy. Ano, my jsme vlastně potomci bílých bohů, a naše historie, dávná historie, v době Velké Oriany, kdy jsme stavěli obrovské pyramidy a krásné stavby, které všechny byly v souladu s tím vývojem toho ducha a té moudrosti a těch znalostí, hlubinných znalostí, kosmických, vesmírných, hlubinných znalostí. Samozřejmě byly tam školy mysterie, měli jsme rozvinuté vědomí. A my jsme potomci těchto bohů a žili jsme v té době 850, 900, 950 roků a náš genofond nebyl poškozen, jako je to dnes, kdy naše genetika je degenerována. No a my se propojíme s těmito bílými bohy a budeme s nimi pracovat. Samozřejmě nám pomůže k tomuto propojení také i moje prababička, která byla v dávné době šamankou. A bude to ve velké síle. No a samozřejmě za pomoci těchto bohů budeme obnovovat tyto světelné kódy, které budou působit na naše DNA. A v poslední, třetí takové terapii budeme používat zvukové šamanské dechy sibirských starověkých šamanů. Jsou úžasně léčivé, protože čistí to perfektně, to čistí emoce a těžké energie skrz tady tyto dechy můžeme posílat do země. Jo? Poprosím ještě Matku Zem, ať to stahuje. A kdo viděl přímo v 3D očima molekulární impuls, tak to vidíte důkazy. Každý si to mohl vyzkoušet sám na sněhu nebo na ledu. Vidíte důkazy, jak fungují tyto síly, kdy se propojí elementy. Jo? Elementy vzduchu, vody, země, ohně. A my s těmito elementy budeme pracovat a budeme čistit. Takže tyto zvukové šamanské dechy jsou, prosím vás, úplně něco jiného než holotropní dýchání. Ano, holotropní dýchání, tam je velký problém v tom, že když třeba Stanislav Grof byl náš výzkumník, velký psychiatr jako na výzkum vědomí a tak dále a používal holotropní dýchání, ale převzal to od šamanu a bylo tam mnoho chyb, kde to dělal v prostředí, kde nebylo vyčištěno a jeden s druhým si předávali energie, těžké energie, takže se tam mohl namontovat kdokoliv ještě z temných síl a mohl tam dýchat čerty do sebe a těžké energie a tak dále. Takže tady se dopouštěl mnohých chyb a pak třeba co je lepší, je třeba Wim Hofové dechy, ale samozřejmě musí to být buď v přírodě, nebo někde v horách na tektonických deskách, kde vlastně vyvírají ty tektonické desky v těch horách, kde je čisté prostředí, ano. Takže tam jsou tyhle dechy dobrý. A samozřejmě i tam je to potřeba vyčistit kolem sebe, vykouřit ten prostor, pokud, a i když je to v zimě.
jo, tak je pořád a poprosit do ducha hory. Jenomže poprosit ducha hory není tak jednoduché. Jo. Tam já to třeba dělám přes svoje předky, kdy vlastně pohostím svoje předky a předkové vlastně a poprosím, aby předali třeba dar duchu hory, pokud bych chtěl dělat tuto techniku. A pokud je to v místnosti, ano, pokud je to někde to Wim Hofové dýchání v místnosti, tak je potřeba opravdu to ošetřit celou místnost, vykouřit to třikrát od levých futer k pravým futrům, ale celou tu místnost tak, aby ten člověk byl ve středu, nebo ti, co budou provádět tuto techniku. A samozřejmě není tak účinná, protože nejsou zvukové tyto dechy. Ano, nejsou zvukové. Ten zvuk, to je vlastně ta světelná a zvuková a světelná rezonance, kdy je to úplně v jiné síle podle těchto starobylých šamanských sibirských technik a samozřejmě pod ochranou a čistotou mých předků. Takže to je úplně o něčem jiném. Jo? Nemůžete to porovnávat ani s Wim Hofem a ani s žádným holotropním dýcháním. Je to opravdu někde jiné a to jsou fakta. To si všechno vysvětlíme na semináři a potom začneme tuto terapii. Takže to je tak zhruba všechno. Mějte se krásně a těšíme se na vás a podrobné informace ještě jednou lépe vidět nežli geri.cz. Krásný den.